Sehnal jsem si nový ponožky. Jo? Bílý. A co jsem si koupil vlastní arény? Nevím, že jsem do ní nacpal prachy, vole, protože jsem si vytáhl víc jak pistovek, vole, a že jsem do ní nacpával. Do těch aren. Ty areny, ty jsou dobrý, vole, ale. Ty areny, ty jsou jak dělo, vole, vole. To je na plavání. A já nechodím na vodu vůbec, na co jsem si koupil, vole, asi. Já nejdu na vodu 10 let. A na co by se, oh, kurva? Takový děla, je. To je, když jsou vedra, tak jsou do vedra, to je opravdu naválení se v baráku. Pocraný areny, vole. Na co jsou, kurva? Jsou dobrý ty areny, co se o něj použijí, no, to jsou dobrý věci, ty arenky, to ty. Já ty areny využiju. Já? Čistě kraťase. Ty bermudy. Na plavání. Šortky. Plavecký šortky. Využijí za 20 lerů. Až mi bude 60.